nakupovat postel polohovací pro Míšu. Michála se léčí s rakovinou mozku. V sociálním bytě se o ní nepřetržitě stará matka. Říkám, paní doktorko, kdy už to přestane, kdy to není možný. I proto je podporují manželé Abelovi. Díky vlastně tady té rodině hodně. My máme na ovoce, máme na zeleninu, máme na léky. Takovýmhle rodinám zpravidla poskytujeme příspěvky mezi 5–10 tisíc měsíčně a to je přesně to, co stačí, aby o takovejhle byt nepřišli. Podobně pomáhají Evě Hobíkové, která se léčí s rakovinou prsu. Teď se přišla poradit, jak postupovat při léčbě. Prášky, co jsem brala, takže mi nezabrali, takže teď mi budou muset dát jinou léčbu. Řekl mi pan doktor, že to musí tyhle prášky schválit VZP, že jsou nějaký dražší. Tibor a Marie se do podobné situace dostali v roce 2018. Tehdy jejich 20letý syn onemocněl těžkou formou rakoviny. Výsledkem jsou metastáze na plicích a poslední 2 měsíce života. Je mi 22 let a vím, že není cesty zpět. Jejich společný boj trval 3 roky. Mnohdy jim chyběla podpora. Založili proto nadaci. Dnes spolupracují s 30 pacientskými organizacemi i Masarykovým onkologickým ústavem. V případě, že ten pacient vlastně odchází domů a není si jistý nebo neví vlastně, jaké jsou možnosti podpory, tak se obrací na nás. Snažíme se samozřejmě spolupracovat se nejširším spektrem pacientských organizací, ale co se týká úsměvu nejen pro Krištofa, tak to bylo pro nás velmi silné setkání na začátku a přesvědčili nás. V posledních týdnech je oslovil seriál Smysl pro tumor. Mnohé situace si znovu prožili. Měli jsme pocit, že jsme viděli náš příběh vzletů a pádů. Zažili jsme specifickou situaci i v té partnerské oblasti. Druhý nejhorší moment byl, když jsme se vlastně přibližně 2 měsíce před koncem dozvěděli, že je konec nezvratný, že je to z nějakých rezerv. Pomáhání ostatním je pro ně zároveň terapií. Tento týden je podpořili i sportovci při benefičním hokeji v Kladně. Kateřina Švédová a Lea Srovcová, Česká televize.